Tě zabil. Musíš to slunce, co dáme trička s nimi. Jsem mám tričko a nejsem nadřený. Pěkný tričko. Tyhle, já mám taky trošku. Však si šáhni, vole. Čeho má šáhni si, já mám taky tady. Ty pojď to dělej. Já to natáčím. Ty pičo. Natáčíš, jo? Klepasty, takováhle sranda. No ne, moje to není. No to lípne. Ale, dej mi to, já tam na tu kartu, já mám to do toho, já tady ožralek, na to se musím podívat normálně. Já tady ožral, jak mě to není, ty kurko. Já když jsem chlastal, kde pa byste byl? Ty pičo, to pozor. Si dám ještě pivo. Hej, počkej, ale tyba, to je dobrý nápad, mě to teďka je malý přes ruce. Tak já si to i zaškrtím. Musíš šáhnout, to je, tak si, ne na to si šáhni. To je jako, ano, ošáhni si na břichu. No. To je, vejte, asfalt. No, nezveřejňujte, se budu muset sejít s někým prát. Aha. Třeba s Grenem, s tím čurákem. Tak to musíme zveřejnit. Ale čurák Grena se švíkám. Jo, kdy? Tak tu na to šlu to. Až ho potkám, tak ho se švíkám. Začít? Zružej, čo už to tam je? Dělej, pičo, podívej, jak ty. Když jsi pochopit... To je dobrá písnička jako svině. Ale pojď sem, pochopit tu fotku. Pochopit tu fotku. Anička, ty nechápeš tu fotku, že? Ne. Já, ty chápeš tu fotku. Ale ukáže mi rychlý prachy. Řekni, že ne. Chápeš tu fotku, no. Jo, dobrý, jdi se sama. Začíná to. Checklist. Chápeš to? Ty nemám ve stavu, ty vole, ne? To je dobrá písnička, že jo? Ale ukáže Poslouchej, poslouchej. Ukáže mi Poslouchej, rychlý prachy. poslouchej. Poslouchej. Jo. Dobrá, že jo? Nenatáčí to, pak tam nebudou žádný malý místo na Já další to nemůžu. fotky. Ukažte to, co jste mi chtěl ukázat. Rychlý prachy. Jo. Proč máš jako To by měla moc velký chutě. Aha. A jenom pro velký.